Cthulhu, manzi. Did you see this one? Cthulhu, would you like? Takhle posunul. Takhle si se posunul sám. Řekni to. Řekni to. Dudlík, hele dudlík, ten patří do pusy, víš? Spadneš a bouchneš se on to. Pojď sem, pojď. Andy. Andy. Drážku. Ondro, tak do pusinky s Dudlíkem. Ondro, kup, Ondrášku. No, teď máš Dudlíka, no máš Dudlíka. Kutululum, udělej kutululum. Kutululum.